to? Co to vidím? Už zás? To víš, dělám, co můžu. To už je po druhý, ne? No, po třetí. Hele, já ti večer vrknu, jo? Určitě. Ale nezapomeň. Promiňte, máte kroužky na záclony? Nejsou, ptejte se po Vánocích. Ale pan vedoucí řekl, abych se přišla zeptat dneska. Ach, promiňte, já vám ho hned zavolám. Děkuji. Pane vedoucí. Pane vedoucí, máte tady návštěvu. Ruku líbám, už jste tady dlouho nebyla. No. Přišla jste si pro kroužky na záclony, že? Ano. Bohužel nejsou, ale mohl bych vám posloužit něčím jiným. Ostnatý drát, brousky, vrtáčky, vruty nebo závlačky, eventuálně sekáček na maso. Ne, děkuju. Přijdu se zeptat jindy. Naschledanou. Naschledanou. Odpočítejte mi 30 kroužků na klíče a lefofr. Promiňte. Tady máte ty kroužky. Trošku jsem se zadýchal. No ne. A to běžíte za mnou jenom kvůli tomu? Ani ne. Spíš kvůli vám. Ale to jsou přece kroužky na klíče. Kroužek jako kroužek. Mohlo mě to napadnout už dávno. To je od vás moc hezký. Úplně jste mě dojal. Maličkost. Když dovolíte, Viktor Tomáš. Mé jméno. Marta Kavanová, těší mě. Ani nevím, jak bych vám měla poděkovat. Počkejte. Nechcete náhodou udělat fotku? Prosím? Víc doleva. Ale celým tělem. Ještě víc. Ano. A hlavu teď otočte vpravo. To je moc. Dobře. Okamžik. Ale vydržte. Pokusím se. Tu ruku raději na klín. Ano. A trochu se usmívejte. No, vidíte, děkuji. A nehýbat se. Hotovo. Děkuju. Teda čekal jsem opravdu všechno, ale že jste zrovna fotografka? No a? Vy taky zrovna nevypadáte na vedoucího kovomatu. No jo. Ona by to byla vlastně dost otrava, kdyby se podle obličejů dali uhádnout profese. Jistě, představte si, že byste třeba vycpával sovy. No, prosím, jen to klidně dopovězte, jestli vám připomínám sovu? Promiňte. Na ten řidičák tři snímky jako obvykle? Totiž já už řidičák mám, takže žádnou fotku vlastně ani nepotřebuju. Ne? Ne, já za váma spíš letěl kvůli takový jedný klasický otázce. Otázce? No, jestli... Jestli byste si mě nevzala.
Jaký jsem byl? Každý rok to čím dál tím víc odbýváš. Jak to? No, já jsem se náhodou snažil. Před 10 lety ses nesnažil, to ses mohl přetrhnout. Před 10 lety jsme se takhle seznámili, tak to je snad rozdíl. Rozdíl to je. Proč si připomínat 10. výročí našeho seznámení hezky? Když se to dá odhuhňat a tvářit se přitom jak... Já nic neodhuhňával. Že my to výročí opakujeme furt, dneska už je to 10. repríza. Ano. Hele, premiéru se ještě nepřekoná. I to kroužky na záclony nemáme, si tenkrát řekl s citem. Měl si trému a chvěl se ti hlas. Lepu se teď, tak je ale hlady. Je, počkej, něco jsem koupila. Kruci, tady je ale pinec. Co v těch krámech vlastně hledáš? Naše svatební fotky. Aha. Už to máš? Schválně. To neuhádneš. Počkej. Telecí játra. Ne, ledvinky. Prosím tě. Podívej. Není to roztomilý? No, to teda je. A k čemu to jako má být dobrý? Bože, Vicky. To musí být všechno k něčemu dobrý. Je to prostě taková krásná hloupost. Šla jsem kolem antikvy a viděla jsem tu dozičku za výlohou. Že je strašně něžná, nezdá se ti? A co to stalo? Moc, ani se neptej. No podívej, jak se tam krásně vyjímá. Ty to nevidíš? Ale jo, koupila jsi něco k večeři. Co říkáš? Jestli jsi něco koupila k večeři. Já nevím. Člověk by u tebe mohl navodit to nejvznešenější téma. Ale ty stejně vždycky skončíš u toho žvance. Jsem primitiv, protože mám hlad. Máš vždycky hlad, když já chci prožít něco krásného. Halo? Ahoj, Alena. No? Tak co? Teď večer? Cože? Neříkej. Fakt? No to je senzace. No to víš, že jo. Dobře. Jo. Tak pa. Co je? Alena. Zrovna dneska se vdávala. Představ si, že jí manžela určil nějaký počítač. Kybernetika, víš? Co? A jsou prý oba strašně šťastní. A ty tam teď chceš jít? No ano. Tebe štěstí jiných lidí nezajímá, co? Ale jo, ale co teda budu večeřet? No najíš se tam, ale na výborně vaří. Ježišmarja. Tady bych tak chtěl bydlet. Samá, Pavlač. Já bych tady bydlela hned. Je to strašně romantický. Je, yeah, ahoj! Ahoj. Pojďte ahoj. Dál. Kája sice spí, ale já ho hned probudím. Ale neho. Ne, to nic, pojďte, pojďte. Pojďte, pojďte. Jsem před chvilkou teprve vyhodila poslední hosty. Je tam ještě hrozný nepořádek. Tak zatím si odložte a já vás pak zavolám, jo? Jo. A ne, abyste se zouvali? Ne. To je hroznej byt, co? Náš je zase malej, tak co? Ale na bomládla, všim si. To je kumšt. Až se po třetí vožením, tak omládnu taky, no. Ty možná ano, ale ty chudinky ženský vedle tebe. Už! Už jdem! Pojď. Tak, pojďte dál. Tak, to je ono. To je ono? Jo. Vypadlo mi to přímo z počítače. Fakt? Jo. A hodí se to k tobě? No, že váháš. Přesně to, co jsem hledala. A nosí ti to kytky. Co pak to? Ono to umí i vařit. No, prosím, tohle to zas nevaří vůbec. Počkej, nech toho. Tak už nám to odhal. Tak, pozor. To je Kája. Prosím, potlesk. Děkuji. Já jsem Kučera Karel. Tomášová Marta. Tohle je to... Já jsem to. Její manžel. Těší mě. Kájo, tohle to je nejlepší manželství, který znám. A děkuji. Opravdu. No jo, už mě o vás vyprávěla. Jsem moc rád, že vás poznávám. Teda já žasnu. Jak jste to vlastně udělali? Myslím s tím počítačem. No, to by mě taky docela zajímalo. No to je maličkost. Víte, Aliku? Jo.
Výzkumný ústav kybernetiky, oddělení testů a výběru partnerů. Druhé patro. Koupíte si dotazník. Zakřížkujete asi... 100 otázek a počítač vám podle těch odpovědí určí partnera. A co když je těch partnerů víc? No, já jsem jich vyzkoušela 5, Kája 3, já jsem jeho 4. No ale pak už jsme dál nehledali, viď? Drobku. Dovolíte, já mám ještě nějakou práci v kuchyni. Aliku, budeš ten tatarský biftek chtít topinkama? Je, to počká, Kájo. Zatím máme opravdu televizi. Já se na to... počas... prominete. Tak, co mu říkáte? No, je to rozhodně kaufše. To je. Zvlášť, když ještě umí spravit ty televize. No, ten umí všechno. Slyšíš to? To víš, já už v mých letech nemůžu plejtvat časem. Ale ty může. No, on se vždycky nějaký mužský najde, ale jak poznat, že je to ten pravý? No, to se obyčejně pozná dost pozdě. Že jo, Vicky? No, právě, ale ten počítač, ten to pozná hned. Myslíš? No, určitě. Pak i v tom fofru dneska ani není jiná možnost. Prosím tě, kde pak dneska hledat mužskýho? Ztrácet čas, čekat, riskovat, dávat se rozvádět. Já už jsem prostě chtěla tutovku. Tu chápeš? Ale stejně, abych to asi nedokázala. No, ty teda určitě. Víš, já jsem měla přesně stejný pocit, ale holka, to nevíš, co to je mít v ruce kartu se jménem a s adresou. No, co to s tebou udělá? A to myslíš jako zvědavost? Vicky, co ti budu líčit, to ti prostě nedá spát. Kudy se vatneš, tudy si ten svůj doporučený ideál představuješ. Je to tenhle nebo tamten? Jak vypadá? Malej, velký, tlustej, tenkej, zubatej. Hrůza. Aliku. Ano, Kájku. Byly to jenom pojistky. Televize už frčí. Nepůjdeš se vrknout. Teda Kájo, ty jsi ale machr. Už jdu. Teď ho musím jít pochválit. Moment. Co tomu říkáš? Náhoda. Prostě jim to vyšlo, no. Vypadá to, že se mají rádi. Říkal jsi něco? Co? Ne, to mě kručí v žaludku. Slibovala jsi, že se tady najím. Ps, co tam dělají? Jdi se tam schválně podívat. Ale tiše. No jo. Romeo a Julie. Líbají se, jo? Jo. Sedí vedle sebe u televizoru a koukaj se na fotbal. Myslíš, že nás slyšeli odcházet? Ty nevidějí a neslyšejí. Teda já se bavím. Tokající tutovky. Fantazie. Jaká pak fantazie? Jestliže nějaký počítač umí mužskýmu najít ženskou, kterou baví kopana, tak je to spíš vrchol technické revoluce. Ajeje. To je váš vůz? Ano. Já něco proved? U dopravní značky se zákazem zastavení se nesmí co? A. Zastavit. Vaše doklady, prosím. Ano, pane inspektore. Ale nemohl byste to říct ještě jednou a hezky? Prosím? Vám se snad na tom něco nelíbí? Ano. Ten tón, kterým jste to řekl. Jo, ten tón. Takže to bude za 60, pane řidiči. Aby se ta paní uklidnila. Já nevím, že ty musíš jít vždycky na všecko citově. A ty bys chtěla, abych byla jiná? Ne. Budeme radši spát, co? Pořád musím myslet na Alenu a na ten počítač, co je dál dohromady. To máš fuk. Důležité je, že se ty dva k sobě hodějí. Snad. Myslím, že my dva se k sobě taky hodíme. Každý manželství je kompromis. Asi máš pravdu. A já jsem vlastně stejně ráda, že aspoň ty stojíš oběma nohama na zemi. Víš, možná, že kdybych hledala ideálního partnera, takže by si mě stejně z toho počítače vypadl ty. Nebo já tobě. No jasně. Ty Vicky, víš, co by byla švanda?
kdybychom tam schválně oba šli a... Vicky? Ty dotazníky jste zakřížkovali pravdivě? Je to dost důležité? Jistě ve vlastním zájmu, pane asistente. A vaše paní rovněž? Vyplnila jsem to pravdivě, samozřejmě. No, uvidíme. Tak jak, pane asistente? Jak se na ten váš test dívám, je výsledek dost špatný. No, viděl jsem už horší testy, ale konec konců posuďte sami. Cituji. Soužití partnerů je vzhledem k nesourodosti povah obou nežádoucí a vedlo by dříve či později k rozchodu těchto. To je zajímavé. To tedy je. Tedy já v životě nepochopím, jak vy dva jste to mohli spolu vydržet 10 let. V tom je asi nějaká chyba, ne? Počkej, žádná chyba. Ty přece moc dobře víš, miláčku, že my dva se k sobě ale vůbec nehodíme. Co? My jsme to samozřejmě čekali, pane asistente. Ano. A jde nám spíš o to, aby nám počítač našel každému ideálního partnera. To tedy velmi lituji, ale takové informace poskytujeme výlučně svobodně. Jistě, jenže on a já jsme od včerejška v rozvodovém řízení. No řekni, Viktor. Ano. Ano. No, tak by to snad šlo, pane asistente. No, to je ovšem něco jiného. Ovšem, dokud mi nepřinesete potvrzení o rozvodu, pak... Dáme vám ho dodatečně. To nejde, bohužel. Prosím, pane asistente. Prosím. To je pro vás. Ale ne, prosím, to je úplně vyloučeno. Ale ano. Manžel je totiž velice netrpělivý člověk. Že ano, Vicky. Ano. Totiž mojí ženě a mně jde jaksi o tutovku, víte? No, tedy když tolik pospícháte, ale zaplatíte si v kanceláři příslušný poplatek. Velice rádi. A teď to sleduj, Vicky. Za chvíli ti začnou padat nevěsty. Tady jsou dělné štítky vzniklé na základě vašich vyplněných dotazníků. Tak. No vida, máte štěstí. Počítač vám určil každému pouze jednoho partnera, no, o to bude věc snadnější. Jste velice laskav, pane asistente. Prosím, přeji vám příjemné seznámení. A nezapomeňte, potvrzení o rozvodu. Doktor Marie Tuchlová, lékařka. To je ta tvoje? No, jako. A Marta zase má muzikanta. Petr Karát, Loukotova 6, hudební skladatel. Na co dneska lidi nepřijdou? Co vás to vůbec napadlo? To nic, Emilko. Rozvádět se určitě nebude. No fakt, teď my jsme šli do toho výzkumáku jenom z heců. No nevím. Mně se to nelíbí. Člověk nemá pokoušet osud. Máte se rádi? To je nápad. Jak si můžeš, tak...
My si se prej máme rádi. Fajn. Tak tyhle ty děrkovaný cetle někam zahoďte a nekomplikujte mi život. Dobře, když nám nevěříš... Tak abys byla klidná, Emilko. Hodím tu kartu v kuchyni do koše na odpadky. Vidíš? Já taky. Takhle, Tuchlová, aby bylo jasno. Mezi náma je absolutní konec. Spokojená? Tak se mi to líbí. Já tyhle moderní kouzla nemám rád. To vám radši vyložím karty. S Kájou drobátko Rafi, ale to přejdi. Pojď dál. Kájo, Marta přišla. Pojď. Bacha, v předsíni jsou střepy. Tady blázine si. Ale on... Kájo! Kája, tohle taky. Já vypadám, co? Podívej se, jak mě ten šlenec řídil. No, nádhera, co? Tady vypadlo. No, vždyť co říkám, Rafi, jsme se, no. Pozor, tam je kus židle. Kdo je tam? Já to uklidím. Ale... Marta přišla! Kolik vám? My jsme se trochu rafli. Já bych tady jenom zamet. To se přeji možná, jak to vypadá. No, co ona? Koupila potah na křesla. No? No jen to dořekni, koupila jsem potah na křesla, co? No co? Tak se schválně pojďte podívat. No. Paní Martičko, tak tohle stojí za to. Ano, ale já budu mluvit první, protože ty to vždycky všecko obrátíš. Ne, já budu mluvit první. No. Podívej se, ty si toho nakecala. No dobře, tak to sem dej. Dej to sem. Pust. Dej to sem, Herkot, pust. Sakra. Marto, pojď mi pomoct. Sakra, povídám. Pusto, no. Pusto. Tak se podívejte, tenhle ten potah přitáhla. No, tenhle a... ten potah. Jsem přitáhla doma, povídám, Kájo, podívej se, jaký krásný zelený potah jsem... Zelený... Ano, zelený! Zelený! A víš, co on mi na to řekl, pojď pohle to! Není zelená barva, no! A co to teda je? To je zelená barva. Pani Martičko, je tohleto zelená barva. Já nevím, a co to teda je? Zelenkavá, no to je u mě zelenkavá barva, žádná zelená! Tak ho vidíš, zelenkavá. Nepraštěla bys ho? Kvůli tomu se hádáte. Tady jde... Paní Martičko, tady jde o princip zelenkavá, nebo ten hadr spálím. Počkejte, nechte ten zelenkavý potah plavat a radši mi uvařte kafe. Mě to ti šíleně bolí hlava. Promiň. Ty Kájo, mazej. Třikrát silný kafe, ale popre. Už letím, paní. No. Promiň. Já vím, co si teď o mě myslíš, ale... Měla jsem dojem, že ten počítací stroj, že jsi šťastná. Kdo říká, že nejsem? Sousedka tvrdila, že se hádáte pořád. No, hádáme. Já jsem ti to nechtěla říct, ale prostě... Všichni moji bývalí chodivé byli padavky. Alenko sem, Alenko tam, Alenko jak budeš chtít, Alenko jak si přeješ, no hrůza. No manželství to je přece taky dialog. No bez pořádný hádky a rambajzu to u mě není manželství, to je krvesmilstvo. A není to tak trochu nervák? Je, ale krásný. Totiž mně nejde o hádky, ale o usměřování, rozumíš? Já se chci usměřovat. To je totiž na tom všem to nejkrásnější. Chápeš?
Takže ti počítač splnil, co jsi chtěl. No, stoprocentně. Proč tě to tak zajímá? Ale... Petr Karát, hudební sklad... No, tak to už mi nemusíš nic říkat. Máš jméno, adresu a hodavý pocit, jestli si náhodou o něco nepřišla, co? No, je to jako droga, jako nedočtená kniha. Já už proti tomu boju 2 týdny. Co jsem ti říkala? A co Vicky? Ten nic netuší. Ten je bezelstný jak dítě. Jsem sketa. Slaboch, špatný chlap. Všecko přiznávám. Ale ty nevíš, co to se mnou udělalo. Každou ženskou, kterou potkám, div nehypnotizuju. Říkám si, co když vypadá zrovna takhle. Nebo třeba ještě líp. Ta karta je jako červotoč. Úplně mě celýho rozhlodala. Tuchlová, já to tušila. Ještě, že se toho nedožila tvoje matka. Co chceš dělat, ty bábovko? Já... Víš, myslel jsem si, jestli by se za tou Tuchlovou nezašla. Stačilo by jenom se kouknout, ani bys ní nemusela mluvit. A podat ti hlášení, to určitě. Co si vlastně o mně myslíš? Nemohla bych... Já bych se nemohla matičce podívat ani do očí. Proboha, snad se si nepřiznal. Ale ne, ta nic netuší. Znáš ji přece. Pořád někde v luftě. Nalejme ještě. S tebou to teda zamávalo. V noci spíš? Ne, nespím. Tak tomu Karátovi zavoláš a bude pokoj. Kam jdeš? Pro telefonní seznam. Já už jeho číslo mám. Ale já ho volat nebudu. Dej to sem. Ne. Dej to sem. No, tak jak se tohle to odbývá. Tak, no, na kdy chceš rande? Já, víš, myslela jsem, aby to nebylo tak konvenční, tak jsem koupila na dnešek 2 lístky na veselou vdovu. Co myslíš? Fajn. Co, nechutila mě? Počkej, ukaž. Tak. Víš, ale prosím tě, nějak to jako, když je to umělec. No jo, jen s tím nedělej takový štráchy. Halo? Pan Petr Karát? Jo, prima, tak koukněte. Jedna moje přítelkyně, mimochodem moc hezká holka, si nechala ve výzkumáku učit partnera. A z toho počítače stejí vypad akorát vy. Co? Jo? Osobně s adresou. Tak co tomu říkáte? Že je to velmi zajímavé. Ale proč mě ta dáma nezavolala sama? No už jen pochopte, že jaksi anonymita nebudí příliš důvěru. Ano. A jak se ta dáma jmenuje? Tomášová. Což je dnes večer? V pokladně? Divadlo v Karlíně? Aha, ano. Tak dobře, já přijdu. Prosím. To víš, na to ti tak naletím. Šéfe! Na moment! Ano, pane Wenzel. Hejte! Já jsem vám musel vyměnit baterii a taky jsem vám dal nový mufny, takže teď to bude perfektně držet. No jo, ale pořád to kape. No, kape to, ale už míň. Mimochodem, pane Wenzel, neměl byste náladu na veselou vdovu? Dnes večer ve 8. Ale jo, proč ne? Když to bude fešanda. Vy o nějaký víte? Uděláme si dneska hezký večer, ano? Poslyš, Vicky, ty nemáš nikdy pocit, že bys měl taky někdy trochu o mě bojovat? Ne. Proč? Stalo se něco? Nestalo. Chtěla jsem dneska udělat takovou hloupost, ale když budeš ke mně milý, tak ji neudělá. Víš, život je vlastně strašně krátký. A člověk by se měl naučit těšit se z každé maličkosti. To jo. Já bych se taky jednou těšil třeba na špekový knedlíky. Já myslím, že kolem nás existují také jiné hodnoty. A když už je nevidíš ty, tak Teď nevidím vůbec nic.
tak je musím aspoň objevovat já, nemyslíš? Pivo doma nemáme? Ne. Víš, miláčku, já vím, že tě tohle všechno strašně nudí. Ale já prostě taková musím být. Jinak by naše manželství zevšednilo a zešerlo. Co máš s tím oknem? Co? Nic, koukám se. No jo, to je krása. Půl měsíce, hvězdy. No, to taky, ale já myslel špinavý okno, mělo by se umýt. Teda někdy. Tak má tohle cenu. Proč já se vůbec snažím? Promiň. Promiň, jsem přízemní člověk, neboť jsem si nepovšiml půl měsíce a hvězd. Ty vždycky všecko zkazíš. A to jsi říkal, že si uděláme hezký večer. Já něco říkal? Já náhodou vůbec... Počkej. Ty se teď budeš dívat na televizi. No, totiž za chvilku jsou branky body vteřiny, tak jsem myslel... Branky body vteřiny. No. Mm-hmm. Výborně. Tak se klidně koukej. Sám si to chtěl. Je tady hic, co? Jsem úplně probocenej. To bych chtělo pivo, mladá paní. To je pěkná ženská. Kus, co? Ta figura. Haló, počkejte. Vidíte, málem jsem vás ztratil. Sedíte v loži, ano? Ne. To je teda gol. Poslyšte, už toho mám dost. No pardon, ale já mám, račte se podívat, taky tuhle tu loži. Dokonce podívejte místo vedle vás. Vy jste pan Karát? Co? A vy jste paní, která hledá seznámení. Paní Tomášová, nebo tak nějak, že ano? Ano. Těší mě. Těším. Vlastně my už jsme se poznali venku, že ano? Poslíte, tady je to dneska ale natřísknutý, co? Já sem tak nějak moc nechodím, tady je to na mě takový moc hogo, fogo, takový jako moc nobl. Poslíte, co když jsme si spolu někam šli sednout? Někam, kde by to bylo víc odpodlaj. A co byste tak navrhoval? No k flekům. Mají černou třináctku, a hlavně tam paní modlí. Kučerová. Ahoj Marti, tak co, jaký byl? Démonický, jo? No ne. To není možný. Fakt? No teď v tom telefonu měl takový příjemný hlas. No, neři. A odkud teď voláš? Z budky před naším domem. Ne, jela jsem zpátky taxikem. Ano, ale Viktorovi řeknu, že jsem se zdržela u tebe. Tak dík. A dobrou. Hledáte někoho? Ne, ne. No, vlastně právě jsem šla taková pěkná panička, tak se tady poťukávám terén. A lovi beze zbraní, co? No, tak něco na způsob. Zlomte pas. Pan Karát. No, tak já jsem přítelkyně té dámy, co jste s ní měl touhle dobou. Aha, tak vy jste se minuli. Aha, tak koukněte.
Vy jste tam vůbec nešel a poslal jste za sebe dosti pofidelní náhradu, vážen. Takže jestli to chcete napravit, najdete ji ve fotoateliéru ve Vodičkové ulici. Jmenuje se Marta Tomášová, nezapomeňte. Nazdar. Natočte se víc doleva. Hlavu také, prosím. Hlavu doleva jsem řekla. Vy nevíte, kde je vlevo? No to jste uhnul rukou. Vy nevíte, kde máte hlavu? Promiňte. Teď je to dobře? Ano. Teď už je to konečně dobře. Ale trvalo to. Hotovo. Děkuji. To se tak chováte ke všem zákazníkům? Už jste dneska 20. a mě šíleně bolí hlava. Promiňte. Počkejte, vzadu v krámě mají polední pauzu. Ještě jméno a adresu. Prosím. Petr Karát, Vinohrady, Loukotova 6. Ale stejně to od vás nebylo fér. Takhle zákeřně se nejedná. A vypadám dneska absolutně nemožně. Naopak. Připadáte mi jako manekýna, která předvádí, jak by měla vypadat fotografka. Myslím, že jsem udělala dojem i na toho vašeho instalatéra. Já se mu nedivím. Nesedneme si? Řekněte mi něco o sobě. Máte hodně práce? Ujde to, hudby nemůže být nikdy dost. Máte ráda do dekafony? Ano, velmi. To je teď velice moderní hudební směr. Děkuji. Děkujeme. Mám ovšem i jiné záliby. Ano? Sbírám starožitnosti. Chodíte někdy do antikvy? Já tam chodím spíš zdychat. Skutečně? Takže máme... Takže máme hodně společných vlastností. Devátá minuta. Střelcem Blenky, jak uvidíte ještě v záběru, jednou kukla. Petříček. Tady je kukla. A míčem sítí. Tak tedy 1-1. Ty už jsi doma, ahoj. Ahoj, jen se klidně dívej a nenech se vyrušovat. Co je? Tobě není dobře? Proč? Tebe někdy zajímá, jak mi je? No promiň, ale je to dost nezvyklý, kdyby si štěkala, že koukám na televizi. Jak vidíš, neštěkám. A i kdyby stejně by se skoukal dál. Jak vidíš, nekoukám se. To jsou hrachory. Karafiáty. To víš, ty mi kytky nekoupíš. Jo? Tak, aby zvěděla, prosím, tady, koupil jsem 2 lístky na Veselou vdovu. A teď mluv. Na Veselou vdovu? Co je? No ty nemáš radost, je to přece tvoje zamilovaná opereta. Ale ano, jenže nešel by si dneska sám, mě totiž šíleně... Bolí hlava. Samozřejmě. Bolí jí hlava. Jednou v životě koupím lístky. Chci jí udělat radost, taky šíleně bolí hlava. No, jen si posluš. A hlavně hodně křič. Kdo křičí? Já křičím? Já jsem jenom řekl, že tě bolí hlava. Ano, ale ten tón, kterým jsi to řekl. No ten tón? Tak teď už toho mám dost. Ty toho máš dost. Já toho mám dost. Člověk se ovládá, člověk se snaží. Jo, on se snaží. Ano, jo, ano, já se snažím, ne, jak je rok dlouhé. Já inscenuju bejvalý zkusky a opakuju idiotský canci a k večeři spolikám mandele vajíček, já se snažím. Ty chudinko, a co jsem všechno musela spolikat? Já celý ty roky mlčím, snažím se, ovládám se a ty? Všecko si mi vzal, iluze, hvězdy, půl měsíc, mý mládí, prostě všecko. Všecko, i to poslední, že ty jsi mi toho tolik dala. No. Tak nebejt naší mami, tak ti tady z toho všeho patří jako ráčička na bot. No tak to já si klidně můžu si tam odejít. No tak si jdi si, klidně si běž za tou svojí tuchlovou, když se k sobě tak báječně hodíte.
Otevři! Okamžitě otevři! Slyšíš? Otevři, povídám. Neotevřu! Řekla jsem Tramanta a Schmidta! A já řekl Fiata! Žádný prdítko mi do baráku nesmí. Tramanta nebo rozvod! Fiata nebo rozsekám, dobře? Ticho! Je to splnil. Zmiz, já otevřu. Jo, Marto, já jsem myslela, že je to ta baba od spodu. Prosím tě, nezlob se, víš. Je to taška. Víš, my jsme se s Viktorem chytli. Nemohla bych u vás přespat. No jasně. Kájo! Kdo je? Marta přišla. Rukolíba. Dobrý den. Oni se s Viktorem rafli. Co vy jste se rafli? My jsme se taky rafli. Proč vy? Ona chce teda banta, co? Ten paďour Fiata, tak je tohleto normální? Poslouchej, nenormální, je chtěl teda banta. A jestli s tím zase začneš, tak prosím, já to tady... Prosím, tady si kupujete auto. Jaký auto? Ale my jsme si koupili los. Rozumíš? A já jsem si dovolila říct, že bych chtěla trabanta. Kdybyste vyhrál. No, no jasně, jako. Ale tady jde o princip, rozumíš? Kávu. Šíleně silnou kávu. Kájo, kafe, silný kafe a mě taky. Poslouchej, aj. Trabanta! Blázen. Tak to vybav. No, co je? Asi se rozvedu. Bum. Rande s hudebním muzikantem a láska jako trám, co? Je to přesně to, co jsem hledala celý život. Co Vicky? Byl na mě zprostý a řval. Pardon. Aleku. No, co je, Kájíku? No, mě jenom napadlo, že by ten tvůj trabant nemusel být špatný. No, Kájíku, koupíme Fiata. A tě potvím. Víte, by se do toho trabanta ani nevešel. Tak pa. Myslíš? Poslouchej, co kdybych udělal ananasový puding se šlehačkou? No. To bys byl moc hodný. Udobřování. To je teprve začátek. Já vám tak závidím. Tak to zkus taky. Hleď, uvař Vicky mu něco, co má rád a zítra mu to dones. Udobřit se? Nikdy. Dobrý den. Jestli hledáte pana vedoucího, tak tady momentálně není. Není. A já mu zrovna uvařila špekové knedlíky. Že byste mu je ohřála? Ráda. Nevím ovšem, kdy se vrátí. A kam vlastně šel? Slyšela jsem, že volá někam na středisko a scháněl nějakou doktorku. Tuchlovo. Jo, máte pravdu. Tak to mi stačí. Další, prosím. Další, prosím. No, prosím. Posaďte se. Jméno a bydliště? Už jste u nás někdy byl? Viktor Tomáš, Praha 4. Praha 4? To k nám ale vůbec nepatříte. Já vím, ale snad by se paní doktorka mohla na mě aspoň podívat. Je to akutní? Ptám se vás, jestli je to akutní. Akutní? To teda je. Ale mohl bych jaksi jenom mezi čtyřma očima. No? Byla jste mi určena jako ideální partnerka. Tak jsem přišel. No? Spokojen? Prosím? Jen se poslušte.
Přišel jste si mě prohlédnout jako nosorožce do zoologické zahrady, ne? To ne, prosím, ale nejsem jistě první, koho vám určil počítač. To rozhodně první nejste. Bylo jich tu víc. Kolikátá jsem já? Ani se neptejte. Kybernetika ze mě učinila štvance. Poznal jsem tucty ideálních partnerek, ale sotva poznám jednu. Počítač mi v zápětí nabídne další, chápete? Tak co mám dělat? Nastartuju bourák a jedu hledat dál. A tak pořád dokola, věčně na cestách. Vy jste maniak. Já? Snad. Ale chci je poznat. Všechny. Všechny ženy... Posloucháte mě? Ale ano. Všechny ženy, které se ke mně hodí. Ten pocit, že by mi mohla některá uniknout, nebo že by mě někdo předběhl, mě přímo ničí. Sedativum. Prosím? Sedativum. Aha, děkuji. A vy si sedněte. Pardon. Diazepam forte, to vás uklidní. Třikrát denně jednu tabletku. A co pak tomu říká vaše paní? Tak ta o ničem neví. Sedí pořád doma a hraje si s vázičkami. Aha. Marto. No to je snad zázrak. Teď jsem na vás myslel. Promiňte, já jen naskok. Hned zas půjdu. Pro boha, proč byste odcházela? Prosím. Prosím. Já jsem šťastný, že jste přišla. Prosím. Dovolíte? To je pro vás, ten kastrůlek. Prosím? Uvařila jsem vám špekové knedlíky. Tak. Pardon. Musíte mít jistě hlad, že? Hlad? Špekové knedlíky? Vy je nerád. Ale ano, jistě. Pani Marto, se ženou jako jste, jsem ochoten se bavit o růžích, a ne o jídle. Promiňte, já jsem zapomněla, že vy jste jiný člověk. To nevadí. Prosím, hned jsem zpátky. Máte to tu strašně krásný. Jsem rád, že se vám tady líbí. Zařídila bych si byt přesně tak. Bože. To je krásná vázička. Vidíte? Tohle tu ještě žádná žena neřekla. Bylo jich tu hodně? Těch žen? Jsem na rozdíl od vás stále ještě svobodný. Nezdá se vám, že vám to trochu příliš ulehčuje? Vím jenom, že jste tady a že vypadáte jako Madonna. Teda na to, že jste doktorka, vypadáte opravdu báječně. Jenže já... Nesedím v ordinaci kvůli erotice, ale abych léčila pacienty. No já taky nejsem erotoman, ale bez těch brejlí vám to sluší vážně líp. Opravdu těm počítačům tolik věříte? Čím dál tím víc, zvlášť teď, co jsem poznal vás. Co jste vlastně v tom dotazníku zakřiškovala? Určitě to též, co vy. Že jsem věcná, realistická, že miluju detektivky a taky branky body vteřiny. No to je sen. Teda tomuhle já říkám... Splynutí duší. Je to reprodukce podle Švabinského. Líbí se vám? Ano. Působí to velmi sugestivně. Skoro bych řekla melancholicky. Nepřipomíná vám to trochu nás dva? Možná. Také vám připadá naše seznámení jako zázrak? Je to zázrak. Fantazie. Úplná symfonická báseň, a to o česneku. No vidíte, a to jste se předtím nechtěl bavit o jídle. Ano, a to jsem ještě netušil, jak fantasticky mohou chutnat špekové knedlíky. Musíte být zřejmě vynikající, ale vynikající kuchařka. No,
Pro vás bych byla schopna vařit třeba každý den. Jste anděl, paní Marto. Slíbil jste, že mi zahrajete nějakou svoji skladbu. Rád. Prosím. Složil jsem to pro vás. Doma pouštět na magnetofon. Rád vám to nahrají. A název té skladby? Miracle d'amour kybernetik. Zázrak kybernetické lásky. Je přece jen něco mezi nebem a zemí. Ráno jsme se ještě neznali a teď. Podívejte ten krásný večer. Měl byste se méně starat o krásný večer a víc pečovat o svoje auto. Máte vytlučený čepy a klepají vám ventily. Vy jste to poznala? No, samozřejmě. No ne. Já žasnu. My dva máme fakt něco společného. Nepozvete mě na kávu? To jste uhod, nepozvu. Za týden povandrujete za další partnerkou, třeba vás pozve ona. Já mám takový pocit, že byste mě z toho mohla dostat. Když mi ovšem dáte šanci. A čím byste chtěl začít? Čím? Přinesu vám zítra ráno do ordinace čerstvé růže. Kdybyste mi raději přinesl kroužky na záclony, vy trubadure. Scháním je půl roku a pro vás je to úplná maličkost. Dobrou noc. Počkejte. Jakoby mi vypadla z oka. Haló, pane, pardon, na moment. Vy jste pan Tomáš, že jo? To jste zase vy? Ha? Jak to, že mě znáte? Jsem se na vás informoval. Tady v baráku říkali žlutá Felicie, vy jste z ní vystoupil, tak jste Tomáš. Vy jste od policie? Ne, abyste rozuměl. Pojďte sem na okamžik. Jde o vaši manželku. V jakém smyslu? My jsme se seznámili v opeře, dávali veselou vdovu. Počkejte. Počkejte, nejste náhodou pan Petr Karát? Vaše paní vám něco říkala? Ne, neříkala. Já se z toho... Tak vy jste ten ideální partner. Gratuluju. Já vám gratuluju. No, děkuju. Však vaše paní je taky štramanda, že ano? Já bych rád věděl, na čem jsem, jestli víte. Jak to na čem? No, tak zatím dělala fóry. Mě to nevadilo, kdyby viděl, že vy nemáte zájem. A pospíchá to? Ne, vůbec ne. Naopak, tyhle věci chtějí čas. Jestli já něco umím, tak čekat. No tak fajn, tak víte co, brnkněte mi za týden do kšeftu. Já vás zavolám. Kovomat. To už jsem si taky zjistil. Vy jste kanon. Já jsem si to hned myslel, jak jsem vás viděl vystupovat z toho vašeho křápu. Já mám tohodle zelenýho sába. Tak jak jsme si to řekli, jo? Platí? Nazar. Nazárek. Zelený sáb? Vlastně no jo. Hudební skladatel. Thank you.
jsou ale vtipy. Velmi zajímavá skladbička. Přímo svěží dílko. Ty tomu tak rozumíš. Proč zasínáš? Protože nemám rád, když se všude zbytečně svítí. No vidíš, a já zase světlo miluju. Kdybych mohla, tak všude našroubu lustovatové žárovky. A všechno by svítilo a zářilo jako v pohádce. Pěkně drahá pohádka. Tak ať? Jak to, že dneska nekřičíš hlady? Co bych křičel? Stejně bys mi nabídla vajíčka, tak co? Něco novýho? Ani ne. A u tebe? Taky nic. Pošta taky žádná. Nikdo nevolal? Představ si, nikdo. To je ale strašný, jak se u nás nic neděje. Další, prosím. Vy jste ale u nás přece včera byl, ne? Ano. Ale tohle bude asi nějaký omyl. Prosím, jaký omyl? Totiž já jsem včera, když já jsem tu byl, tak vy jste tu nebyla. Aha. To nevadí. Posaďte se. Ano. Ono se vám přitížilo, že? Ano. Totiž ne. Klid. Klid. Nerozčulujte se, prosím. Máte patrně těžké zaměstnání, že, pane? Tomáš. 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 Ano. Já jsem kovovedoucím v matu... vedoucím v kovomatu na Staroměstském náměstí. Ano. Máte nějaké problémy? Ano. Kdybyste mi mohla říct, kde najdu doktor Tuchlovou. Doktor Tuchlovou? To jsem já. A kdo to tedy podle vás byla ta doktorka včera? Ta se jmenuje Brčková. Vy ještě neznáte, paní doktorko, to je ta nová. Brčková? No je tohle to vůbec možný? Proč ne? Prostě mě tu zastupovala. Chtěl jste jí něco? Ano. Měl jsem jí přinést kroužky na záclony. Na te jsou vaše, poroučím se. Počkejte. Cvok. Já bys... Ale mně se docela hoděj. To věřím. Já už je nemůžu sehnat půl roku. Promiňte, pane vedoucí, ale já jsem jenom chtěla, jestli víte, že tady byla včera vaše paní. To nevím. Totiž ona vám přinesla špekový knedlíky. Cože? A... No právě. A vy jste byl na tom středisku. A vy jste jí to řekla? Jo. Ježiš, já něco zvorala. Teď už je to stejně fuk. A kdyby mě tu někdo hledal, tak tu nejsem. No prosím. Paní, co stojí ta tyč? Moment, halo, halo, kam račte, prosím? Za panem vedoucím. Ale pan vedoucí tam není. Ale je, vsadíte se. Vy? Přišla jste si pro kroužky na záclony. No a co jste myslel? Lituji, dal jsem je ráno doktorce Tuchlové, to je pravé, víte? Neříkejte. A jak se vám líbila? Líbila se mi. Je to moje ideální partnerka, tak co? No právě. Za to vy jste válela. Hlavně, že jste se bavila na můj účet. A vy jste se mnou nebavil? To neříkám. Docela jste se mi zamlouvala. Přišla jsem za vámi, poněvadž se mi zdálo, že taky nejste nejhorší. Vážně? Jenže co s tím? Počítač vám vybral Tuchlovou. A ne mě. No vidíte, a tohle mi život dělá furt.
Kdyby mi počítač vybral vás, tak je mi všechno úplně jasný. Ale jak já mám vědět, že se ke mně hodíte líp než Tuchlová? No řekněte. A vy potřebujete mít jistotu. Samozřejmě. Bez počítače jsem úplně ztracený. Fajn, tak půjdete se mnou. Ale hned. Promiňte, nemáte kroužky na záclony? Nejsou. Tak mi zavolejte pana Tomáše. Myslím vedoucího. Byl totiž u nás ráno na středisku a zrovna je měl. Kroužky nejsou a pan vedoucí tady taky není. Není. No, hezky to tu vedete. Další kočka. A všechny za vedoucím. Ty poslouchej. Že on ty ženský snad docela loví na kroužky od záclon. Vy už jste tu jednou byl s manželkou, že? Ano. Měl jste mě přinést potvrzení o rozvodu. Jak vidíte, jsem na nejlepší cestě. Tak jak to dopadlo? Neuvěřitelné. Takový test se vidí jednou za rok. Vynikající souhra všech faktorů, splynutí zájmů a naprostý soulad. Manželství se tudíž vřele doporučuje, doporučuje. Tak už máte jistotu? Ano, teď už jo. Tak si do vaší jistotu strčte za klobouk. Už vás nechci. Když věříte kousku plechu a pár elektronkám víc než sobě, tak se nechte vycpat. To nic. V nejhorším jste ušetřil za předčasný rozvod. Já to říkám pořád. Kde pak kybernetika? Tyhle modernosti absolutně neuznávám. To se radši svěřím kartám. Karty, prosím tě. V době vědecko-technické revoluce. To s váma pěkně zamávala. Nabourala vám manželství a teď v tom s Martou lítáte, oba. Houby já v ničem nelítám. Ale lítáš napřed s tou Tuchlovou a teď s tou druhou. Tuchlová není můj typ. A pan Frčková tě poslala do háje. Brčková. Jak? Brčková. To máš jedno. A těm počítačům je to taky fuk. Ty daj dohromady třeba krokodýla s koněm. Doporučuji ti, co já vím, i Lolo Bridgidu. Ale nemůžou zařídit, aby tě Lolo Bridgida milovala. No, to vím taky. Měl jsi to vědět dřív. Prosím tě, sedni si, jdeš mi na nervy tady s tím couráním. Ty poslouchej. Co ten muzikant? Karát. Co já vím, pořád šmejdí kolem našeho baráku. No jo, tady ho zrovna mám. Křížovýho kluka vedle srdcový královny. To je Marta. A jaký ten karát na tebe dělá vlastně dojem? Já nevím. Vypadá spíš jako instalatér. Paní Marto. Podívejte se. Ampírový klavír. Vídeňská práce ze začátku 19. století. To je nádhera. Krása. Nepřipadá vám, že je strašně něžný? Teď právě jsem to chtěl říct. Ano. Ano. Víte, kdyby to šlo, tak bych se obklopovala krásnými věcmi po celý rok. Ano. Ano. Tím spíš, že život je tak velice krátký a... A právě proto je důležité umět se radovat i z maličkosti. A každý den se na něco těšit. To je úžasné. Neuvěřitelné. Přesně tohle říkám stále Vicky svému manželovi. Jenže zbytečně. Ne, paní Martičko, ne, takhle nemluvte, prosím vás. Muž, který si uměl vybrat vás, musí být bezesporu formát. No to vybrat si uměl. Ale jinak mi vůbec nerozumí. V životě by ho nenapadlo prohlédnout si se mnou nějaký hrad nebo zámek. Až vy. Marto. Mám pocit, jako bych vás znal celý život. Já taky, Petře.
Hledáte někoho? Čekám na vás už 2 hodiny. No ne, co vás to napadlo? Tohle je pro vás. Vy mě překvapujete, seniore. Myslela jsem, že hledáte ženu, která o květiny nestojí. Vy o ně fakt nestojíte? A co jste čekal? Dámu s kaméliemi? Asi máte pravdu. Promiňte. Prosím. Pojď sem. Blíž. Ještě blíž. Podrž to. Haló? Ježíš, pardon. Ruku líbám. Promiňte, ale já hrozně pospíchám do práce. Jestli dovolíte, já vás tam dovezu. Já už za váma běhám jako afgánský chrt. Já nejím, nespím, skoro hubnu. Že to na vás není ani vidět. Prosím vás, vyslechněte mě. Jestli se bojíte manžela, tak to se nebojte. Já už jsem mu všecko řekl. Jo. A co? No, jako, že jsme se seznámili v divadle, že mám o vás zájem, což je taky pravda. Aha, a co on? No, co on, to já nevím, já o něj zájem nemám, já mám zájem o vás. Kdybych vám to vyhovoval... Tak, pane... Vencel František. Pane Vencel, můj muž má totiž nějakou známost. Jenomže já to nevím určitě. Ale kdybyste to Františku zjistili, co by se zjednodušilo? No? Martičko, jestli vám tak můžu říkat, to je maličkost. Jestli má nějakou kočku, ale to zjistím, do zítřka podám raport, no. Prosím, posaďte se. Prosím. Další, prosím. Ahoj, miláčku. Dneska jsem strašně unavená. Budeš tít kávu? Ne, děkuju. Ale jak vidím, čím dál tím víc to odbýváš. Co? Všechno. Před 10 dny jsi mi ještě padal kolem krku. Promiň, zlato. Ale známe se přece už 3 týdny. Raději se posaď, kdyby přišel vedoucí. No prosím, posadit se můžu. Ale dosně to všechno začíná znechucovat. Ta kamufláž tady s tím fotografováním, tajné schůzky, jen aby se nikdo nic nedozvěděl. Nezlob se. Myslela jsem, že právě kus kradeného štěstí má v sobě něco nesmírně romantického. Ano, ale nesmí to kradení trvat příliš dlouho. Uklidni se, miláčku. Viktorovi to řeknu, až nastane ten pravý čas. To už taky může být v důchodu. No tak. Co to máš? Něco pro tebe. Počkej, nic mi neříkej. Něco z antikvy? Brokáta vádečka? Ne, já už to vím. Pravý perle? Zástěra. To kuchyně víš? A vaření. Ano, že je strašně něžná. Víš, já jsem na jídlo nikdy nebyl, ale... A já jsem tě inspirovala. No právě, víš, že jsem ochutnal poprvé tvoje špekové knedlíky. Asi máš pravdu. Obstarám si kuchařskou knihu. Moje máma dovedla dělat báječný štrůdl. Víš, jak se to dělá? Umím vyvařovat akorát tak pinzety. Podej mi ten hadr. No. No, vidíš. Marta by se mnou auto nikdy nemila. A jaká vlastně je? Jaká, něco jako Fifi Pírko. Pořád se někde vznáší ve stavu bez tíže. No to se nedivím, že ti šla na nervy. Chceš pivo? Ne, děkuju, vedle tebe mě spíš napadají verše. Fakt. Vedle Marty jsem byl romantikem z donucení, ale teď mám pocit dobrovolnosti. Nemáš horečku? Promiň, říkám věci, které jsem už léta neříkal. Jsou to pitominky, ale Marta o ně děsně stála. No, já se bez těch pitominek klidně obejdu. Zamilovaný člověk toká jako tetřev. Marta zastávala teorii permanentního tokání. Mně zase permanentně kručí břiše. No jo. Taky bych si něco dal. Pořád mě ještě nechceš pozvat k sobě? Známe se teprve 3 týdny, Leda. Že bys to řekl své ženě. Klidně. Řeknu jí to třeba ještě dneska. Doktor Tuchlová.
Prosím? Pan Viktor Tomáš? Počkejte, ano, byl tady. Čeho? Kroužky na záclony? Ano. Určitě vám je nabízel, že? On vám je dokonce dal. No to jsem si mohla myslet. Já mu na to taky nalítla. Ne, podívejte se. Já se vás přece na nic neptám. Pokud vím, tak mu počítač určil vás jako ideální partnerku a... Prosím vás. Přece si nebudem hrát na schovávanou, že? Ale opravdu... Ne. Ne. Vysvětlit? Večer k vám? A vy jste kdo? Podolí. Ano. Ano, dobře, dobře. Naschledanou. Co myslíte? Stihla bych ještě dneska kadeřníka. Máš to tady moc hezký. Opravdu. Líbí se ti tady? A ty ze všeho nejvíc. Mně ses taky hned líbil. Byl jsi strašně roztomilej. Vidíš, a teď mám trému jako malej kluk. No, to se zvlíkni. No. Počkej, to přece... Jestli ty máš předsudky, já ne. A není to trochu moc kách? Proč? Ty máš strach? To ne, ale pokud jde o jistý záležitosti, tak já nerad pospíchám. Nedělej z toho operetu. Každá opereta má aspoň předehru. Nevím, o jakou předehru ti jde, ale musím tě vyšetřit. Jo, tak. To musí být zrovna teď? Musí. Chci vědět, jestli jsi v pořádku. Vezmu teď všechno do svých rukou. Nedýchat. Tak jak ses rozhodla? Mám takový plán, víš? Když mi vyjde, řeknu o nás dvou Viktorovi ještě dneska. Dobře. Ale pro jistotu ještě na tebe 4 hodin počkám ve voze. Kdyby něco, odstěhuj se ke mně hned, ano. Jseš tak milý a ohleduplný. Tak mi drž palce. Pa. Pa. Vy jste paní Tomášová? A vy doktorka Tuchlová, že? Ano, zvonila jsem u vašeho bytu a... Jsem velice ráda, že jste přišla. A pokud jde o mého muže, určitě se dohodneme. On vám něco o mně říkal? Ne, on to ten blázínek tají. Ale musí být do vás celý pryč, to já poznám. Nepůjdeme nahoru? Prosím. Prosím. Jsi rozhodl. Budu s tím muset něco udělat. Řekneš své ženě o nás dvou laskavě teď hned. A nebudu s tebou a řeknu jí to sama. No a nešlo by... Nešlo. Tak já jí to teda řeknu. Počkej. Koupila jsem ti bramborový salát. Ta tvoje romantička nebude mít pro tebe asi vůbec nic. No, jsi zlato, děkuju. Zítra ti zavolám. Papa.
Podívejte se, přesvědčovat vás nehodlám, madam. S vaším manželem jsem se viděla pouze jednou. U mě v ordinaci. Prosím vás, madam. Není nám už 16, že? Mě našel počítač také partnera, budeme se brát. Tak nač ty okliky. A jste si jistá, že bychom se s vaším manželem k sobě vůbec hodili? To já nevím. On je totiž na rozdíl ode mě velice střízlivý člověk. A vy? Já? Já jsem spíš romantička. Domácí typ. Mám ráda přírodu, hezké věci, chodím ráda na koncerty, do divadla. Moment! Řekněte to ještě jednou. Cože, vy mi zase nevěříte? To přece není možný. To přece... dotazník. Prosím? Dotazník. Musí tady někde být, vyplňoval ho přece na nečisto a hodil ho do koše. A? Já to tušila. Tak můj muž o sobě tvrdí, že je taky domácký typ. Dokonce se smyslem pro krásno. Pozorný a ohleduplný k ženám. Finančně velkorysý realista. Já umřu. Každý se přece trochu vylepšuje v jiné. Ale on takový vůbec. To je on. Ahoj, Niky. Ahoj. Pozvala jsem ti doktorku Tuchlovou. Ona sice tvrdí, že se neznáte, ale ty to jistě vysvětlíš, že? Samozřejmě to vysvětlím. Dobrý večer. My se známe, že? Ano. Jenže vaše paní si myslí, že... Klidně ji nechte. Jste moje ideální partnerka, vy nebo ona? Ano, ale... proč jste mi to všechno neřekl hned? Totiž... netroufal jsem si. Ale to se dá dohnat. Pokud bych ovšem vyhovoval. No. Vidím, že jste oba báječně sehraný. Jenže já už paní doktorce přiznala, že se rozcházíme. Neříkej. A směl bych vědět, kdo je ten šťastlivec, který získal tebe? Někdo zvoní. Někdo zvoní? Já jdu. Ne, já jdu. A to jste vy? Dovolíte? Já bych rád něco vaší paní. Samozřejmě, račte. Okamžik. Prosím. Já vás nedohlásím. Buďte tak laskav. Máš tady návštěvu, Martičko, hudebního skladatele pana Karáta. Ne, to není možné. To není možné, slyšíte to, pane Karát? Prosím. Dobrý večer vám přeji. Dobrý večer. Neruším, prosím, pěkně. Ne. No, prosím, jako doma. Děkuji vám. No já jen, že jste chtěla vědět, jestli pan Choť někoho má. Můžete klidně mluvit. Ano. Teď, když už to prasklo a manžel o nás dvou ví. Děkuji. No tak teda má. Je to nějaká doktorka. Jsem ho viděl, jak se s ní muckal před barákem. No, paní doktorko. To je totiž ona, Františku. Ale co bysme zapírali, když už je to venku. Ale já... Klid. Hlavně se nerozčil. Dobře, ale to je... Tak si snad sednem. Když jsme tu tak všichni pohromadě. Prosím. Prosím. Děkuji. Co jsem ten... Jenom jestli dovolíte, mistře, prosím. Než vám předám do peče svoji ženu, taková malá poznámka. Prosím. Doufám, že vedle něžných váziček z antikvy máte rád i půl měsíc a hvězdy. Moje žena by se totiž bez toho neobešla, že? Já mu vůbec nerozumím. No, když mám být upřímnej, tak já si na takovýhle ty... piči čandyně moc nějak právě nepotrpím. Ne? Poslechni, co si vůbec do toho dotazníku zakřiškovala. Promiňte, ale já už opravdu... Už zás?
Já tam nejdu. Já taky ne. Nešla byste vy, paní doktorko? Já? Prosím vás. Proč já? Pane bože. Paní Tomášová. Hej. Což vám o mě říkal? Kdo? Co? Neříkal, samozřejmě. Čau, Brouku. Ahoj. Ty přišla? Jo, osobně. Kdo to je? To vás nemusí zajímat. A pokud jde o vás, milostivá, tak už nejste jeho ženou. Já? Moment. Moje žena není tahle, ale tam ta. Ano. No, on v tom stejně žádný rozdíl není. Viktore, pokud vím, tak ti počítač vybral tady doktor Tuchlovou. Tak co tady dělá ta prepotentní frajle? Počkejte. Doktor Tuchlová. To jste vy, co jsem za vás zaskakovala v ordinaci? Asi ano, slečno kolegyně. A vy radši také ideální partnerkou pana Tomáše? Nevím jak vy, ale já tedy určitě. No tak to je teda dobrý, paní. Já vás jdu informovat, že ten váš má doktorko, on tady má hned ve dvě. No, taky koukám. Víte? No, tak teď jdi otevřít ty, já už byl. No, vždyť už se sem stejně nikdo nevejde, tak... Jo, tak já... Nazdar! To jsem ráda, že jsi doma. To, co se u vás děje, to je přímo škandál. Nemyslíš si, že nic nevím, vím všecko. Viktor tu není. A pan, ty máš hosty, Marto, co ten prázdný stůl, kde je víno, zákusky, obložené chlebičky? Viktor? Já ti všechno vysvětlím, to je moje tetička. Děkuji vám. To je on! Kdo? Ten, co vezl Martu v autě. Já vás viděl. Ano, ona vás viděla. Koho mě? Viktore, já myslím, že ten maloměšťácký kabaret ukončíme. Půjdeme, ne? Tak teď už toho mám dost. Dobrý večer, promiňte. Dovolte, abych se představil, jsem hudební skladatel Petr Karát. Rimský Korsakov. Račte dál, hned vás ohlásím. Děkuji. Ona má taky dva, tetičko. Dovolte, abych představil. Zde pan hudební skladatel Karát a zde pan Karát, hudební skladatel. Prosím. Vy? No vy? Šefe, já vám to všechno vysvětlím. Já do toho člověče, víte, jak se mohl opovážit. Petře, prosím tebe, nech to ještě ty tady křič. Promiň, miláčku, ale já musel ksít. Jako bych tušil, že se tady něco bude dít. Jsi strašně hodnej, ale mě šíleně bolí hlava. Je, mě taky. Nemám skočit dolů pro prášek. No, chronická hysterie. Stačila by studená sprcha. No, já myslím, že půjdeme. Mám ti zbalit věci, Martičko? Klidně si tu zůstaňte. Jestli tady někdo půjde, budu to já. Viktore, čekám na tebe před domem. No tohle... No to je teda gol, víte, paní. Se nedivím, že už jsem z toho tady úplný jelen. Ale já tomu rozumím. To všecko ta kybernetika, počítací stroje... Martičko, prosím, kdyby Marta nezačala... Já začala. Ty jsi začala. Martičko, no jen se přiznej, řekni to. Bude tě moje hlava. Vy se do toho nepleťte, je to její hlava. Jak kvůli tomu jste mě sem tahala, no to je neslychané. No, poče, chvíku, vy jste takový jako lidumil, víte, ale vy jste mě toho Rodinná porada. Cože? Počkám tu s vámi. Jdu tam. Počkejte. Musíme jim dát čas. Jen nechci to všechno mezi sebou vyříkají, ne? Pa! Ne,
začala. Za tu Chlovou si šel první ty. A já už sam unesu ještě do kšeftu špekový knedlíky. Špekový knedlíky, který ovšem zbaštil ten tvůj Beethoven. Ten můj Beethoven, ten má rozhodně větší úroveň než ta tvá mastičkářka. No, ta moje mastičkářka nežvaní o něžných vázičkách z antikvy, ale obstarala mi k večeři dokonce bramborový salát. Dokonce? No, gratuluju. Tak snad, aby se s ní rovnou odstěhoval, ne? No, to taky udělám. Nemusíš. Já odejdu a to hned. No, to je nápad. Tak, a zítra jdu k advokátovi a podám si žádost o rozvod. Prosím, včera bylo posvědčit, dřív tím líp. Ten primitivismus. Ta indolence. A já s ním žila 10 let. 10 let. Pro pána Martičko, vždyť už je po všem, tak už o tom nemluv. No, napij se trochu. No tak. Děkuji ti, miláčko. No, nemyslí už na to. No. Ale uznej, že je to sprosťárna. No řekni, to ty bys nikdy nedokázal. To jistě, no, tak ale počkej, kam zase jdeš? Tam. Ale pochop, že jsem se musela celý život ovládat, protože jsem z něho chtěla udělat člověka. Aby se naučil taky vidět něco kolem sebe jiného, než jenom soupeře. Na tohle mám za to. No jistě, máš úplnou pravdu, a ty jsi přece u mě. Tak to prosím tebe, tolik neprožívej. No, podívej se, je zbytečně se tolik enervovat. Martě, nechceš, já bych ti zahrál na klavír. Ne, nechci. Nechci. No. Já nenávidím muziku. Ale tohle mě naučil taky on. Za všechno může on. A prosím tě, zhasni, nebo mě tady z těch všech světel rozbolí hlava. No prosím, můžu zhasnout, jestli to přeješ, ale víš, jak já nesnáším tmu? Musím ti jednou řekl, že mám rád, když by tě svítí všude samé stovatové žárovky a všechno to svítí a já se jako v pohádce. Ano, to už si mi opravdu řekl. Promiň, ale ještě nedávno tě naše společné intuice uváděly do tranzu. Já za to nemůžu, že jsi mě všechno vzal a nejvíc ty intuice. Vzal? Já? Ano, ty. Nezlob se. U Viktora jsem si musela všechno to krásné a pomějící vybrečet nebo vydupat. Jak jsem tím žila, snad mě to i naplňovalo. Byla jsem pořád aktivní. To mě zajímá. Pokračuj. No já nevím, ale u tebe to zkrátka všechno je. Prostě mě k něčemu neprovokuješ. Ohromně se ke mně hodíš, ale víš, život je příliš krátký, takže člověk se musí naučit těšit se denně na něco nového a radovat se jí z maličkosti. Něco nového neumíš. Šíleně mě bolí hlava. Mě taky bolí hlava, ale nemluvím o tom. Prosím tě, nekřič. Snad jsem tak moc neřekla. Ne, ale ten tón, kterým jsi to řekla. Šílený. My jsme oba tak stejný, ale tak strašně stejný, že se to snad nedá vydržet. Prosím tě, nech toho. Nech toho a pojď si sednout. Ta hysterie tě, miláčku, za chvilku přejde. Tady si pěkně vezmeš jeden diazepam a v momentě se uklidní. A já nechci, v životě jsem necucal prášky. Jestli mě něco uklidní, tak jedině, když se projedu v autě. Nevím, proč se potřebuješ uklidňovat v autě, když jsem tady já. Za 10 minut začíná v televizi detektivka, tak se budem spolu koukat. No, zítra to tady dám pěkně všechno do pořádku. Zavolám instalatéry. Všude ukapává voda v koupelně, praskly zrcadlo a nejde otevřít ústřední topení. Jo, a tenhle nemožný obraz musí z ložnice taky pryč. Tak, nemáš hlad? Udělám ti vajíčka, jo? Já je šíleně ráda. Ty taky? Tak ty já přímo zbožňuju. Kam zase jdeš? Zhasnout v předsíni. Ta tvoje Ofélie nechá všude svítit a já to absolutně nesnáším. Prosím tě, Soňo, sedni si. Sedni si, nebo se z toho zblázním. Nekřič na mě. Nejsem Marta. No to tedy opravdu nejsi. Ty jsi přece věcná, logická a realistická, že jo? Co tím chceš říct? Že se ti stejská po dekadentní romantice? Ne. Ale něco ti teda řeknu, když to chceš vědět. Prosím. Víš, jaký z tebe mám pocit? No. Že nejseš ženská, ale mužský. Bohem.
To se ani nerozloučíme? Ale ano. S Bohem. Promiňte, nemáte něco na uklidnění? Diazepam forte. Musel byste to ale něčím zapít. No to máte pravdu. Stejně nějak vyschlo v krku. Nešla byste si někam sednout na dvě deci? A víte, že šla? Výborně. Prosím, posaďte se. Alespoň nám nebude tak abstraktně. Víte, že jsem kdysi chtěl studovat medicínu? A víte, že já jsem hrála 2 roky na housle? Neříkejte. To teda máme hodně společných zájmů. Zajímavé. Velmi zajímavé. A říkáte, že jste tentokrát ty dotazníky zakřížkovali skutečně podle pravdy? Nic jste nevylepšovali? Ne. Tentokrát jsme kontrolovali jeden druhého, protože chceme znát čistou pravdu, pane asistente. Ano, velice nám na tom záleží. No vidíte, to jste mohli udělat hned. Je to výborné, co říkám výborné, přímo skvělé. Rozhodně se k sobě hodíte. A už byste se nikdy neměli rozcházet. Děkujeme vám, pane asistente. Už vás nebudeme obtěžovat. Maličkost, hlavně, že to dobře dopadlo. Moc jste nás potěšil. A ten počítač, pane asistente, to je teda věc. Na své rom. Poroučím se. Tak co, pane asistente? Udělal jsem to jenom kvůli vám, rostivá paní. Jenom, že jste to vy. Já vím, pane asistente. Prosím. Jste moc hodný, děkuju. Když mě ale tolik záleželo na tom, aby ti dva zůstali spolu. To je ten jejich test zase tak špatný. Ani se neptejte, mizerný. Horší, než když tu byli poprvé. Oba jedinci by se neměli vůbec seznamovat, jinak případné uzavření sňatku je strovno hazardu. Čekáte dlouho? Ani ne, Martičko, ruku líbám, vám to ale sluší. Děkuji, dneska je ale krásně. No. Máte taky rád září? No, jde to. Já mám strašně ráda září. Víte, že se známe již 7 týdnů? Máš říct, že ti to připadá jako 7 hodin. Připadá mi to jako 7 hodin. No. Co no? Tenkrát si mi přines bižuterii. Nemám, ale sehnal jsem tohle. Co to je? To je něco z antikvy? Ne, 10 deka u Heráku, ty ho ráda tak. Já umřu. Proč? Vicky, proč myslíš, že já tohle všechno dělám? Protože nechci, aby náš vztah zdegeneroval. Před 10 lety si přišel oholený. Měl si čistou košili a já jsem tě poprvé pozvala k sobě do bytu. No. Co to děláš? Co bych dělal? To snad není možný. Já se tady rozplývám a on se láduje u Herákem. Počkej, koukni. To je teda překvapení. To je. Co myslíš? Jestli pak si taky nechali udělat test? Asi jo. Ale tak báječné, jako byl ten náš. To teda určitě mít nebudou.